Ra, dva. Tři. Ča-ča, točíme, dva. Kolem partnera. Ča-ča, otevřu, dva. Tři. A ča-ča, ra. Tak. To je ještě důležitý. Tak. Důležitý je z openingu. Dva. Tři. A. Tady se otáčí na bělé noze. Aby se to mohla jít. Jo? Takže pozor na to, jak se tam nezatáčíte, to si a že to tady natočíte, tak se jdete tam jinak. Tak vám to vychází, že se tam tančíte sem. A já musím jít vedle toho partnera, jo?